Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem z hry Kingdom New Lands. Máme 15. den. 15. den? 15. den znamená... Co znamená? Znamená... Krvavý měsíc, ne? Mělo by to znamenat. Každých pět dnů by to tak mělo být, jestli to je stejně, jako to bylo předtím. Tak by to tak mělo být. Já nevím, proč jdu vlevo, protože... Doleva, protože zleva na nás budou chodit. Nalevo jsou... wow. To bylo dobrý. Nalevo jsou totiž naše ještě tábory nějaký, kde můžeme verbovat lidi. Což budeme potřebovat teďka v podstatě. Šup, máte? Máte něco? Ty máš. Kašlu na vás. Katapult tady máme. Možná nějaký lučišník, že bychom... Hele, ty máš, kde jsi to vzal? Že bychom naverbovali nějaký lučišníky, možná nějakého rytíře. Rytíře asi ne, hele. Farmu, jak to vypadá s tou farmou? Teď můžeme farmařit naplno. Respektive to tady, hele, farma, jedna, dva farmáři, musíme naverbovat třetího. Problém všem je, že my nemáme teďka lidi žádný, to je ten nejhorší problém. Tady jsme zrušili ten tábor, hele, tady máme člověka. Kde se vzal, čeče? Kde se vzal, ty čověče? Tak, no a my budeme muset začít pomaličku budovat ten náš, tady, tohle pro jistotu koupíme, ten náš, tu naši loď. Abychom se odsaď dostali zase. Protože už tady trávíme opět příliš mnoho času. My se asi k žádnému táboru nedostaneme. Bude lepší, když se poohlídneme vlevo. Na ty naše hradby. Co se to tam děje? Opět zlověstná hudba. Máme ale buff, máme pořádný vylepšení lučišníků. Takže to by snad mělo být v pohodě. Jak? Jste mi milion komentářů v předchozích dílech od první až do, já nevím, jaký epizody, co dělá bankéř. Já vám děkuju, už to vím. Už si to budu snad pamatovat do konce života asi, co dělám. Každopádně ten jeho princip je víceméně dvojí. Jo. Jednak vám ukládá ty peníze. Hele, už utočí. Schválně, kdy začnou chodit ty velký obludy. Mě zajímalo. Jeho princip je v podstatě dvojí. A lítající potvory, ty už byly minule. Palte. To byl trošku krátký ten katapult. Palte, kam střílej? To nefunguje, hele, ale. To nefunguje. Viděli jste to? Ty spodní střílej klasicky na hradby, jako kdyby útočil někdo tady. A jak si se netrefujou. Ty kráso. Tady je králíčku. Ten masakr. No, vraťme se k bankéři. Ten princip to bankéře je v podstatě dvojí. Jednak vám ukládá peníze. Jo. Takhle, my mu dáme teda 10 zlatáků, on to tam vrátí. A ono je to za prvý uloženo. Vem si to. Ono je to za prvý uloženo. A za druhý, on nám vrátí pak nějaký, jakoby, v podstatě procenta, řekněme. Tak, to je jeden. To je druhý. Máme někoho volného? My asi nemáme nikoho volného, co? Oh, prasklo pole. Vždycky líbí, jak prostě najednou z ničeho nic práska. Vyvalí se spousta zlaťáků. Hele, už jsme na tom zase ekonomicky docela dobře. Tak pojďme sbírat dál. Tady si to, víte si zajímavé, že tady prostě pokácím stromy a rozroste se krásný pole. Nebo ta tráva, ta planina, všechno. Prostě krásně, paráda, super. Ale předtím se to nějak jako úplně nevytvořilo. Tady dáme jenom tak, aby se neřeklo a vydáme se doleva, teda doleva, doprava. A podíváme se, zdali pak tam není nějaký tábor ještě. Já si to teďka za boha nemůžu vybavit, jestli tam nějaký je nebo není. Tak z 30% jsem si jistý, že tam je, což není moc. Tak šup, koníku, rychle. Nemáme na to celý den. To je opravdu, to je pravda, protože tam stihneme dojet tak večer. Hele, tady on se zase objevil ten portál.
Můžeme, jo, my to můžeme prozkoumat v podstatě takhle. Jasně. Hele, je tady dvakrát, je tady ještě vzadu něco, šup, rychle, tady už je molo. Dobrý, tak jenom dva tam jsou. Už to bliká, už tam dochází. Dobrý. Tak takový ten herní automat, že tam dáte vždycky nějakou minci, můžete chvilku hrát a... Ježišmarja, utíká zleva doprava. Můžete chvilku hrát a pak vám to dojde, tak musíte hodit další minci. Ovšem, tady se to evidentně resetuje. Zřejmě každý den asi. Asi každý den bych to viděl, že se to bude resetovat. Dobrý, takže vpravo máme jeden tábor. Což je důležitá informace, kterou do příště zase zapomenu. Takže mi to v podstatě k ničemu. chtěl jsem ještě něco udělat, teďka už víceméně asi ne. Tohle to nemá cenu tak nějak jako držet při životě. Tady asi budeme kácet, protože tady postavíme druhou farmu. Tak. Myslím, že peněz bychom teďka měli mít více než dost. A měli bychom být schopni už se co nejrychleji dostat zase na další ostrov. Ale teď to bude možná tak trochu jakoby závod s časem, kdy my budeme muset těch peněz našetřit hodně a rychle, abychom předstihli ty útoky. Tady postavíme další věž. Protože budeme potřebovat více jednotek, vzhledem k tomu, že sem na nás budou lítat čím dál tím lepší a lepší jednotky a čím dál tím více jednotek. Hele, tady zlaťáku. Já jsem v předchozí té hře, v té původní hře, razil taktiku, protože jsem měl už pak samozřejmě hodně zlaťáku, tak jsem razil taktiku typu, že jsem před krvavým měsícem nechával na zemi spousta zlaťáků, který si oni pozbírali, protože já ty zlaťáky víceméně nepotřeboval už. Nebo jako potřeboval samozřejmě, ale měl jsem jich tolik, že buď to by spadly do vody, protože žádný bankéř nebyl, takže buď to by spadly do vody, anebo bych je aspoň věnoval takhle těm démonům na nějakou tu jejich charitu, nebo co to mají. A tím jsem trošku zeslabil ten jejich útok hlavní. Tak, tady by se měla postavit trojitá věž, nebo respektive věž se třema lučišníkama. Nebo s místem pro tři lučišníky. A pak by to snad mělo jít ještě upgradeovat, ale já si úplně nejsem jistý, jestli to bude už na tomhle ostrově, nebo je to až na dalším ostrově. Já mám taky neblahý tušení, že to bude na... přesně tak, to bude až na dalším ostrově, protože tohle už upgradeovat nejde. Ona by tam totiž měla jít vytvořit balista. A balista by měla být ti trošku účinnější vůči těm lítajícím mrchám. Tak, to jsou peníze, co jsem tam uložil, nebo? Nebo to jsou ty peníze, co on mi dává. Vrať to, je moje. Tak, postavíme rytíře, protože my půjdeme asi na ten portál vlevo. Proč ho nezničit, že? Kolikátý je den? 17. Že bychom na to šli? Teďka ne, příští, to je 18. To zničíme, bude temný portál, to na nás zautočej. Jako zase na druhou stranu, proč to riskovat, že? Jako zase, proč to riskovat? Člověk si akorát zavaří a pak má smolíka. Hele, vy toho máte normálně. Ježišmarja, co já s tím budu dělat, nevíte to? Jako? Pojď sem, kde seš bankéři? Tady, ulož to. No, ten za mnou běhá tenhle ten lučišník. Ten běhá zleva doprava a vždycky mi odhazuje peníze. My nemáme lidi. To je teďka nejhlavnější problém. Tady jeden chudák běží. Třeba farmáře. Taky. Rytíře, farmáře a hlavně lučišníky. Tak, tady je peněz jako zase šlupek. To je strašný. Možná začneme pomaličku investovat do té lodě už. Vlastně můžeme. Asi můžeme investovat všechno teďka do té lodě. My nemusíme na nic čekat. Na co já čekám? Všechny peníze budeme strkat do lodi? To je jasný. Doktore, co blbneš? Všechno investuj do lodi. Tak. To je dřeva. To je dřeva, že bychom postavili novému archu.
Dem. Máte něco? Ty bláho, to máte. Tak to tam ještě to tam dáme. Musíme si nechat nějakou trošku finanční rezervu, kdyby náhodou na nás zautočili a ten útok byl nějaký extra silný, pak 20. dnu nebo 20. noci a trošku by nám pocuchal obranu, tak abychom se mohli pak zase postavit na nohy, abychom to mohli znovu všechno vybudovat. Dobrý. Já si říkám stejně, že možná ta druhá farma se bude ještě hodit. Ještě možná tu druhou farmu. Abychom odjeli s plným měšcem, totiž. On by vám měl pak vyházet plný měšec zlaťáku dokonce v jedné situaci, v jednom momentě. A tomu myslím, že když mu věnujete 100 zlaťáků, tomu bankéři, tak nějak. Tady to bude chtít posílit lučišníky hlavně, ale není jich tady moc. Není jich tady mnoho, hlavně tady není mnoho těch, který loví. Jsou tady ty, co jsou přiřazeni k rytířům, což je sice fajn, ale ti nelovějí z nějakého důvodu. Nevím, proč teda to neudělali, aby taky lovili. Je to škoda. A tady mám jednoho v podstatě, který ještě může lovit, což je blbý. A to mě trošku mrzí. Pojď sem, já potřebuji prachy. Jak dostanu prachy odsaď? Asi nějak, že? Tenhle mi dá prachy. Dáš mi znova prachy? Jo, bere to z těch uložených peněz. Není to něco, co by on vygeneroval. Samozřejmě on asi něco vygeneruje, ale to nejsou žádný obrovský sumy. A pičkej. Napas se, nažer se, doplň palivo a jedeme. A musí být taky nějaký tábor přece, ne? Tady bude... Říkej, že tady je hnedka portál. Tábor, portál. To je špatný. Musíme jezdit napravo, no. Což, tady se přesně hodí ta věc, kterou mi tam někdo radil v komentářích, že v tom táboře můžeme nechat ty zlaťáky. A oni se nám tam budou pak automaticky verbovat. Počkej, kam jdeš? Tady jsem, dej sem, zlato. No proto, tři jenom, jo. Jo, on je tam sám totiž, to je ten problém. On je tam sám a... Těch králíků už tam taky moc není. Tady by mělo být docela místo, co? Ne, tady je jeden. Tady farmařej, to je super. Tady už je... Jo, tak vidíte to, čtyři farmáři. Tak v tamtom... Na tom předchozím ostrově jsme neměli místo na tu čtvrtou farmu, jak byly vedle sebe. A nebo to bylo tím, že byly fakt moc vedle sebe. Tudíž se tam ta čtvrtá farma prostě nevezla. Tak. Škoda tady. Nakoupíme dřevo. Jsme jako... Nevím, no, mohli rovnou jít do nějakého oby nebo do něčeho a nakoupit pár palet. Asi necháme to bejt ještě. Teď tam nic moc nehrozí. Tohle to, jestli schválně půjde v dalších ostrovech upgradeovat ještě na nějakou další úroveň, ale potom pochybuju. Kámen přece jenom je vrchol stavebního materiálu ve středověku, tak to asi nic dalšího nebude. Těžko budeme stavit ocelový hrad. To je teďka k ničemu v podstatě. My tady asi... Nebo nevím, jestli to nemá nějakou další funkci. Dobrý, takže tím jsme to dali. Necháme tady asi 4. Necháme tady 6. 6 zlaťáků. To by nám mělo... No jo, jenže víte co? Víte, v čem je problém? On se spawnne úplně vpravo, ten vidlák. Vezme si ten jeden svůj zlaťák, který chce. A cestou doleva pozbírá všechny ostatní. Jo, to je přesně ten problém. No, necháme to tam. Uvidíme. Třeba budeme mít štěstí a spolne se trošku jinak. Případně to možná by stačilo to dát jako lehce za ten tábor. A oni by to nebrali pak. To si tam rovnou můžu zajet asi. A bude to spolehlivější. Stejně nemáme co teďka dělat. Je to zase čekačka.
čekačka na peníze. Tohle to musíme pak upgradeovat na ten měsíc 19. Už se to blíží. To určitě stihneme ještě v tomto díle. Výborně. Přicházejí nám dva další rekruti. Já si říkám, že asi ty ostrovy budou v podstatě na tom podobně. Ve smyslu, že každý bude mít něco, jakoby nějakou výhodu a nějakou nevýhodu. Tady evidentně tou nevýhodou je to chabí verbování, kdy my v podstatě nemáme moc těch rekrutů, těch vidláků, kteří by nám přišli na pomoc. Tak, tohle fakt se upgradeovat nedá, zeď se taky upgradeovat nedá. Tady ten chudák loví samotný, moc toho nenalovil teda. No, to se nedivím, když z toho půl metru se netrefí. No, my můžeme teoreticky, jak to tady vylepšit třeba, jestli se to dá nějak vylepšit. Jediná možnost tak je tady postavit zeď, jo, samozřejmě. Problém je pak v tom, že ta zeď je tam samotná, není tam věž. Jakmile tam není věž, tak ty letecké jednotky mají volný průchod. V podstatě, jak jsme viděli, tak ty pozemní střelci na ty letecké jednotky nějak moc jako nejsou uspůsobený, takže člověk má smolíka. 19 jsem si říkal, co zešla hrát hudba, ještě ne, ještě moc brzo. Pak jedinou možností by bylo teda postavit věže tady, jedna a druhá. Což by zase ovšem ale bylo otevřený a byly by mimo hradby. Tak si říkám, jestli by je to nějakým způsobem neoslabilo v tom smyslu, že pak by na ně mohli snáze zautočit. Ne ty malý mrchy, ty malinký démoni, ty jsou v klidu, ty bychom postřelili cestou, protože ty podběhnou pod věží a to v klidu, ale ty větší, jestli, jak budou chodit obři, tak ty mám takový pocit, na to útočit můžou. A zvlášť ty lítající jednotky. A třetí věc je ta, že nemáme jaksi ty rekruty, který bychom mohli na tu věž poslat, takže to je ten asi nejzásadnější problém. Nejzásadnější slabina tohohle plánu. Takže plán jaksi musí tak nějak jít k ledu. Ty lidi už přišli nebo nepřišli? Asi přišli, protože tam jsem viděl nějaký lučišníky. Pojďte hoši, dejte mi prachy všechny, jdem zase investovat do naší loděnice. To sem, hezky mi to vrať. Lučišník, ten určitě jaký něco bude mít, ten to tam na... No, už se to staví, to je výborný. Zastaví mě to vlastně? Jo, mám ke pocit, že mi to zastaví, že jo. Až to bude postavený. Jsem řešil i minule, jo, tu otázku, jestli nebudu kupovat dřevo do nekonečna. Zase, že jo. Celý měšec zlata. Já nemám nic na ten pitomej... Ale ještě není měsíc, to je v pohodě, teďka bude měsíc. Potřebuju minimálně 12 zlaťáků, musíme to upgradeovat naplno. Naplno to upgradeujeme. Hoši, máte něco? Nemáte, já jsem vás vybral, co? Jajajaj, tady by měl mít ten lučišník něco. Jo, ale to není špatný. Jo, taky něco máš, taky se chtěl předvést. A, ještě vlevo to zkusíme. Vlevo by taky něco mělo být, že jo? Tady napřaženo. Číhaj, hoši, v klidu. Tenhle večer nic nepřijde. Tenhle večer bude poklidnej. Žádný útok nečekáme. Rozvědka je potichu, nic nám nehrozí. Dobrý, tak běžte lovit lovci a my půjdeme upgradeovat. Dej sem zlato, dík. On by to teoreticky měl generovat v té bance, že jo? Čím víc zlata tam je, tím víc to generuje. No ostatně, jak je to v jakékoliv jiné reálné bance. Hele, co tady dělá? Jo, to je ten, co jsme tam... Jo, vidíte to? Jeden si vzal jako rekrut a dva tam pozbíral. Takže to dopadlo přesně tak, jak jsem říkal. Naštěstí nepozbíral všechny. aspoň nějaký tam nechal, tak snad se tam vytvoří další.
Jo, počkejte, no, stavíme loď, ale musíme upgradeovat tady, musíme svatyni dát oběť. Zlato. Vylepšit na maximum. Tak, výborně. A, ještě to jednou zadáme asi. A, to výborně, to je přesně, to úplně stačí. Dej to sem, já vím, že jsi to sebral. Ty bláho, ty jsi to sebral. Tak, a čeká nás krvavý měsíc. Takže se půjdeme podívat, jak to tam vypadá, jak to tam bude vypadat. Pozbíráme peníze, ty máš určitě, to jsi tady sklidil, ty jsi taky sklidil, ty bys taky měl mít. Výborně. Máme peněz jako šlupek. A. Tady máme jednoho. Necháme to takhle. Ale pak budeme určitě potřebovat stavaře asi nějaký. Já nevím, jestli jich máme dostatek volných na to, aby nám odtlačili zase tu loď. Uvidíme. Hele. Dejte mi všechno zlato, co máte, protože on se chystá útok a vy dost možná nepřežijete. Teď si říkám, zdali pak tady zase... Tyžiš, tady je králíků, oni to vůbec nelovějí. Teď si říkám, jestli to nerozdat tady ty zlaťáky zase. Hele, rozdáme to, uvidíme. A naše taktika z původní hry. Tak, oni to pozbírají. Tím se zbavíme docela velké části těch... Takhle to dáme ještě. Celá jakoby značný části toho hlavního... Tý hlavní armády. Těch peněz máme teďka hodně, takže není potřeba s nima šetřit nějak. Tak, ještě nám přiběhly dva jako posila, to je super. To je bomba. Bož, ty toho máš. Tak. Se jdu podívat trošku na průzkum. Co nás čeká. A už běžej. Ne, běž. Dobrý. Tak. Katapult jako vždy trošku dřív, než by měl. Jo, tak ty, jestli pozbírali ty zlaťáky, tak těch bylo fakt hodně teda. Hele, žádný lítající mrchy? Žádnej vobr? What the hell? Nic. To je nějaký zlíže, to je nějaký zvláštní. Ne, z druhé strany nemůže nikdo přijít. Nebo jo? Ne, je blbost. Dobrý, loď máme postavenou, což znamená, že budeme spustit loď na vodu a asi se vydáme zase na další ostrov, ale to bude až zřejmě asi určitě až, ne, nemáme ještě hotovou, už máme, dobře, ach jo, zase jsem se nějak netrefil, tak, hele, už tam jdou lidi, už tam jdou, běžte tam i vy, otcem. Tak, jeden rytíř, druhý rytíř, schválně si můžeme poslat tři, to by mě zajímalo. Okay, pocit, že jenom dva. Uvidíme. Proč jenom můžu vzít katapult sebou? Já si chci sebou vzít všechno. Ale to uvidíme až v příští epizodě. Tak já vám ještě jednou moc děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video z Hry Kingdom New Lands. A my se uvidíme zase někdy příště. Tak čau.